10 nejdražších mobilů. Upozornění. Na toto video se nesmí dívat slabé povahy. Obsahuje bolest hlavy. Nic z tohoto textu nebylo myšleno vážně, takže si užijte. Takže teďka máme mobilní telefon Gresto. Záda má dřevěný záda a laminan zlatými doplňky celý ze zlata. A vepředu máte doplňky z akustické pěny. Na trhu teď ho najdete za milion a půl. Takže můžeme se vrhnout na další. Teď toto máme mobil GBIO. Zádu má taková záda se zlatým páskem. Vepředu zlatými doplňky a zlatými hady. Teďka na trhu ho najdete za 4 miliony. Takže můžeme se vrhnout na třetí mobil. Takže máme tady je celý ze zlata, akorát předek má tlačítka kovové. Je celý ze zlata. Teďka momentálně ho můžete najít na trhu za 5 milionů. Můžeme se vrhnout na třetí. Takže tady máme mobilní telefon iPhone, je celý ze zlata, tlačítko neboli baton má diamant, logo iPhone je zlaté s malinkými krystálky a strany jsou samozřejmě taky zlaté s barevnými krystálky. Takže můžeme se, ještě bych měl dodat cenu. Cena, když na trhu tohoto mobilu je 10 milionů korun. Takže můžeme přejít na poslední. Takže tady máme iPhone, fialový, má pravý diamantní knoflíku, je lemované diamanty a jako je taky z diamantů. Jeho cena je nevyčíslitelná, protože si ho udělal sám z Anglii pan Rogers McCartan. Doufám, že to říkám dobře. Takže doufám, že se vám video líbilo a takže čau.